Tak já jsem nadšený z toho, že se hra, kterou uvádíme v Divadle na Jezerce už několik let s velkým úspěchem, že se dostane na filmová plátna a že se z ní stane jaksi plnohodnotný film. Všechno to začalo tady v Divadle na Jezerce. Matěj Balcar mi přinesl hru a asi rok se snažil, abych si ji přečetl. To bylo asi mu nalo nejvíc práce mě k tomu donutit. Ale ve chvíli, kdy jsem si ji přečetl, tak jsem se okamžitě rozhodl, že do toho jdeme. Protože to je přesně to, co si každý divadelní principál může přát. Měl jsem v ruce text, který sliboval dobrou zábavu a sliboval, že neurazí divákovou inteligenci. A přesně to se naplnilo. Jo. A vlastně velice krátce po premiéře Pánského klubu na Jezerce se ta hra stala jednou z nejprodávanějších a nejvyhledávanějších inscenací našeho divadla. Tak z toho mám samozřejmě radost vůbec největší.